Slušovice byla odstartována Darkolva, společně s ním Piratobus. Za touto dvojicí Šeman Foráž a Valdo Biaden. Následuje potom Eagle Wings, pouzavírá v tuto chvíli Labote a na poslední pozici byla i Corvette, která se ale v tuto chvíli posouvá blíže do první poloviny pole. Tempa dosti se ujímá žokej Pavel Kašný v sedle Piratabus a má v tuto chvíli náskok možná sedmi délek. Darkolva na druhé pozici, následuje Valdo Biaden na třetím místě, na čtvrté potom Corvette. Eagle Wings na poslední pozici společně s dvojicí Vintana a Labote. Koně budou překonávat proutěné překážky na protilehlé rovince. Mají před sebou ještě 1,5 kola a v čele dostihu je s jasným náskokem Piratabus s žokejem Pavlem Kašným. Darkolva vede tu hlavní skupinku. Na druhé pozici je v tuto chvíli Labote, následuje Eagle Wings, Corvette a Valdo Biaden, Šeman Foráž na poslední pozici Vintana. Zhruba 1800, respektive 2000 metrů do cíle, v čele dostihu je stále žokej Pavel Kašný v sedle Piratobus, ale vypadá to, že pomalu přichází o svůj velký náskok, který si tento kůň vytvořil v prvních stovkách metrů z dostihu. Koně se nám podruhé v tomto dostihu představí v prostoru cílové rovinky. Mají za sebou první okruh a v čele dostihu Piratobus, ale už těsně sledován blíže k bariéře. Je to Darkolva, dále potom Labote, Corvette a Eagle Wings, to je vedoucí pětice. Koně podruhé probíhají prostorem cíle a Valdo Biaden ztrácí jeskyni Lenku Neprašovou, takže Valdo Biaden dostih nedokončí. Vypadá ale, že je vše v pořádku, všem vám Foráž. A zadržena je Vintana, takže to je další kůň, který nám dnešní úvodní dostih nedokončí. V tuto chvíli Darkolva na první pozici, vypadá to, že tempo se v tuto chvíli zmírnilo. Corvette se posouvá na druhé místo a je tam ještě i Labote v tuto chvíli ve druhé stopě. Darkolva a Labote vedoucí dvojice v polovině protilehlé rovinky. Labote v tuto chvíli o půl délky před Darkolvou. Dále Corvette, Valdo Biaden a následuje dvojice Piratobus a Šeman Foráž. Piratobus v tuto chvíli se propadá na poslední pozici. Na konci protilehlé rovinky na první pozici Labote ze stáje Pony Trans s žokejem Martinem Cagánem, Darkolva ze stáje Joli s žokejem Janem Odloželem a je tam ještě Corvette z tréninku Luboše Urbánka v sedle s Adamem Čnelem, která v tuto chvíli přešla do vedení a v oblouku před cílovou rovinou si vytváří zhruba třídélkový náskok. Corvette, Labote a Darkolva, vedoucí trojice, koně budou točit do prostoru cílové rovinky. Corvette v tuto chvíli už v cílové rovině, ještě poslední dvě proutěné překážky do cíle. Corvette nebyl tam úplně ideální doskok, naštěstí se to obešlo bez pádu. Dále potom Labote na třetí Darkolvu, se ještě dotahuje Eagle Wings a Labote ztrácí jezdce na poslední proutěné překážce. Corvette si naprosto suverénně běží pro vítězství v dnešním úvodním dostihu. Na druhém místě probíhá cílem Eagle Wings, Šeman Foráž, Darkolva a ještě v cílové rovince Piratabus.